Ahoj, vítejte u nového dílu Hovoru ze země. Ano, tentokrát tady máme Alenu Krejčí. Ano, máme tady Alenu Krejčí, protože my, jak jsme v tom cestovatelském módu, tak my jsme navštívili Novohradské hory, kam nás Alena k sobě pozvala. Ano, i když nás neměla ráda. Ano, což je velmi zajímavé, protože my jsme se zeptali, jak na nás Alena vůbec přišla. Ano. A ona říkala, že nás nemohla ze začátku vůbec vystát. Protože prostě vždycky ten YouTube jí to jako nás dva nabízel. Pořád jí to nabízel. Pořád. A ona řekla, že přece se nebude koukat na dva jako magory nebo blázny, ano, co se furt neustále smějou. Přesně tak. Takže no. My si dnes v úvodu nebudeme smát. Ne, no jasně. Na počest Alče. To ne, to se, my se smějeme furt. Ale je to velmi vtipný, protože vlastně Alena si nás pak jako pozvala k sobě domů, protože jednoho dne klikla na to video a zjistila, že jako je to v pohodě. Ano, že jsme jí vlastně takovou terapii, dá se říct. Protože ona zjistila, že ta serióznost, kterou ona vyhledávala, tak že to není ono. No? Že jde vlastně o to se zasmát. Takže si nás potom jednoho dne pustila. Ano. Začala se smát. A pak si nás pozvala k sobě domů. No. Takže to bylo a my jsme jí za to natočili. Ano, my jsme jí natočili, protože Alena má, my jsme zjistili, že Alena má, Alča, že má jako opravdu silný příběh. No. A který si myslím, že by zasloužil, aby byl vyslyšen. Byl vyslyšen a zároveň, aby ho vidělo a slyšelo co nejvíc lidí. Ano. Protože samozřejmě v předchozím díle Hovoru ze země ten úvod, který jsme udělali, tak byl velmi spontánní a velmi humorný na to, jak se dneska dá hodně jako spopularizovat, ale zároveň vlastně zkomercionalizovat a vůbec všechno možný jako takový ty duchovní ezoterické berličky, si to můžu tak nazvat. A u té Aleny právě budeme pokračovat. A budeme, ano, budeme pokračovat příští týden, budeme pokračovat. To bude sranda. Ale každopádně u té Aleny mě se líbí, že vlastně ona nepoužívala žádné duchovní berličky, žádné ezoterické věci, prostě normální jako a dokázala se sama vlastně vyléčit. Je to pravda? Sama se dokázala vlastně nebo vypořádala se s rakovinou. A dokázala se zbavit svého dluhu. A mně se tam moc líbilo, že ona tam vypráví takový jako zážitek. Nevím, jak ho pojmenovat. Můžeme to nazvat duchovní? Spirituální zážitek. Spirituální zážitek, kdy si tam něco domlouvá jako duše. A pak to tady bylo taky trošku jinak. A já nechci právě jako říkat tu pointu. Nechceš to prozrazovat. Ale musím říct, že nás to všechny jako velmi dojalo. Ano. Když jsme tam byli. A teďka při tom střihu jako mě jela husina úplně celým tělem. Takže fakt na tohle si počkejte v tom rozhovoru a podívejte se na to. Ano. Tak to jsem jenom chtěla zdůraznit. Ano. Takže jenom to jakoby v krátkosti k Alče. Myslím si, že to je opravdu že tento příběh může pomoci mnoha lidem, kteří třeba mají nějaký jako finanční problém, mají pocítí se třeba finančně jako na tom třeba špatně. No, prostě prožívají jakékoliv těžké období. Tak, ano. Jo, ať je to, co se týče zdraví, fyzičky, čehokoliv, tak když to zvládá Alča, tak to zvládne prostě každý. Jasně. No, a o tom to celé je. No, a taky vám chceme poděkovat za ten včerejšek. Ano. Protože my jsme včera byli totiž na festivalu. Uh-huh. Proti Vanově. Takže děkujeme Pavlovi Surmovi za pozvání. Že nás přemluvil, ano, děkujeme ti, Pavle. A Dominika, která se dušovala ještě před týdnem, že budeme hodně korigovat návštěvy tady u nás přes léto v Maringoce, tak včera úplně z fleku z pódia pozvala 300 lidí sem k nám. Ano. Takže to bylo velmi zajímavé. A teď chceš pozvat ten zbytek? A samozřejmě já teďka chci pozvat ten zbytek, aby se to aby to nikomu nebylo líto. Aby to nikomu nebylo líto. Ne, protože my jsme seděli jsme na židličkách a tam sedělo asi 200 až 300 lidí. A Dominika samozřejmě se zeptala, kdo tady z vás zná Hovory ze země, nebo se kouká na ty věci, které děláme. A všichni nám zvedli ruce, tak to bylo první takový. Jsi se vyděsila, ano. Tak se vyděsila a pak hnedka na to, toho vidíš, že si ty všechny lidi pozvala k nám. Jsem já radost, ne? No, takže jenom takže to bylo velmi vtipné. A proč to říkám, je to, že protože my zase někdy v létě budeme dělat setkání. Otevřeme brány zase sem k nám, protože už budeme mít tak nějak jako všechno dotočené a zase ten, kdo chce za námi přijet skrze léto, tak ať nám napíše a
To se... Přesně tak. Tak, jak to prostě funguje, tak jak nám to funguje a tak, jak to dosávat fungovalo, tak, takže opět otevíráme brány. No? Ano. Tak. Ale teďka budeme ještě do konce června natáčet dokument. Ano, do konce června ještě budeme natáčet dokument a pak v červenci už jsme jako zase v pohodě. Děkujeme vám za to, že se spolu podílíte tady na té tvorbě tady našich hovorů, nebo i vašich hovorů. A tady máme zase číslo toho účtu. My teďka sbíráme vlastně, nebo spřádáme plány a pikle. Ano, máme tady teďka v Maringotce Aleše. Ano. Byl s námi včera i na tom festivalu. A vy už jste to tam nějak vykutili. Ano, my jsme to vykutili, že my jsme to naměřili a zjistili jsme, že vlastně strhneme ten dřevěník a vlastně postavíme jako nový, tak aby to bylo takový jako hezký, aby se tam ty lidi mohli setkávat. Nebude to žádná velká hala, ano. Bude to tak jako, tak nějak, aby třeba 10 až 15 lidí, aby se tam jako vešlo, což mi přijde takový ideální, protože do Maringotky se ty lidi nevejdou, když třeba bude špatné počasí nebo cokoliv, což se nám taky tady stalo kolikrát. Tak že by ty lidi jsme mohli potom jako, že by jsme mohli s těma lidma být jakoby tam, jakoby v tom. A tam si zahrát, mít tam prostě různý hudební nástroje, který tady máme v Marinkoci, který Luca tam jako přikáže už, tak je mít tam a vytvořit takový nějaký jako prostor pro setkávání lidí jako v trošku větší jako míře než dosavať. Takže za to moc krát vám děkujeme. Děkujeme moc. A no, a jdeme na Alču. Jo. A já jsem ráda, že jste živí. Jo, jak to? No, nám to taky včera říkali. Jo, ano, to je pravda, že to nám furt chodili lidi a takhle se na nás šahali, že ano, jsme jako živí. Že jsme jako no, živí. Že jsme opravdu živí, no. Tak my jsme jako rádi, že jste taky živí, protože taky živí. Vy koukáte aspoň jako na nás. Na obličeje. No, no, ale včera jsme koukali i na ty lidi, takže no, to právě, bude. To bylo super. No, tak asi, děkujem. Tak možná těch festivalů bude víc, než jenom děkujeme moc, tři, kdo čtyři, přišel k Pavlovi. Dobře. A ještě jednou děkujeme Pavlovi a jdeme na Alču. Kričí. Takže Alena kričí právě teď. My jsme teďka takhle na nádherném místě, Alčo, které si tady tak nějak začínáš budovat. A je tady Maringotka, taková hezká, možná, jako jestli se s tím svolením, taky si můžeme vyfotit třeba jako dát jí tam. Mm-hmm. A jak ty si vlastně vůbec, protože my jsme teďka na hranicích s Rakouskem, jsme prostě v místě, kde v Novohradských horách, je to tady nádherný, tady kopec vysoká, 1083 metrů. Jak si vůbec, jako, rozumíš mi, jako, jak je možné, že k tomuhle tomu místu vůbec jako dojdeš, jako, jak je to, ten příběh toho vlastně, co se stalo, že jsi jako odešla z města a že ses ocitla na tomto místě a co tady vlastně probíhá. Mm-hmm. No, nikdy to nebyl můj sen žít v Maringotce. Na rozdíl od těch lidí, kteří sem jezdí a ptají se mě, jak to udělat, aby člověk žil v Maringotce. Tak u mě to probíhalo naprosto opačně. Mě jsem prostě dotlačil život. Přesně tak, jak se říká, kdo nechce být veden, musí být vlečen. Takže prostě se schumalilo několik věcí a po rozvodu zůstala Maringotka, pes a Louka. A ten rozvod byl nějaký jako drsnej? Nebo co se tam jako, co tam jako probíhalo? Jestli teda nevadí, že se tě na to takhle jako ptám. No tak můj druhý manžel byl zahradník a měli jsme zahradnictví a ta firma byla zadlužená. Do toho jsme mě byly složený dvě rodiny, takže pět dětí. A bylo to vlastně vůbec strašně náročný, prostě ta práce bez techniky. Já když se na to teďka dívám zpátky, tak mě to připadá jako, že jsem se ocitla ve středověku na 12 let. No a za nimi jsme 12 let prostě dřeli a nepodařilo se prostě ty dluhy vůbec umořit v tom systému, v jakým prostě je to teď vedený. To bylo nějaká částka 2 miliony nebo? Tak nějak a vlastně pořád se to drželo. Na téhle částce, když už se třeba podařilo vydělat velký peníze, tak zase se stalo něco, že se to pořád drželo na téhle částce, nepodařilo se to prostě srazit. No a já jsem si pak z toho zahradnictví jakoby oddělila takovou malou část a začala jsem se věnovat biozelenině a biobylinám a biobylinkám. A to bylo v době prostě, kdy to začínalo, tady ta biozelenina, že začaly se dělat ty bedinky a tak. Tak to mě hodně bavilo, měli jsme tak jako hezky našlápnuto. A no ale já jsem, strašně jsme dřeli prostě oba. A do toho ještě ta velká rodina doma, vůbec to nebylo jednoduché, takže já jsem vyhořela. Já jsem se prostě úplně totálně umordovala v té práci. A
No a pak... Pak jsem zjistila, že jsem nemocná, že mám takovou, že mi začíná stejná nemoc, jako začínala u zemřelý manželky mýho bývalýho manžela. A... Jak je to možné, jak si to vysvětluješ vlastně, že vlastně ti stanovili tu diagnózu, kterou měla ta vlastně předchozí partnerka? No tak v každém případě tam docházelo k opakování nějakých stejných vzorců, ať zvenku, z toho prostředí a já jsem na ně reagovala, ale zároveň já jsem vysílala něco, že to prostředí zvenku tak muselo reagovat, prostě to jako nešlo jinak, že jo? Protože my to máme domluvený. No, tak to byla taková souhra, no, takže tam vypuklo tohleto a já jsem ještě tak jako v domnění, když jsem do té rodiny přišla, teď jsem vůbec jako nevěděla, jak nakládat s těma dětma. Vlastně to, prostě to jsou cizí děti, že jo? Ty prostě najednou vyvdáš 3 děti a máš 2 vlastní a teď jak tu rodinu složit a jak být jakoby ke všem spravedlivá. Je strašně složitý. A já jsem si tak jako tak prosila ještě, prostě jsem říkala, jak jsem byla citlivá a prostě jsem tam vnímala to, že ta bývalá zemřela žena tam prostě nějakým způsobem pořád jako je. Tak jsem prostě se k ní obracela opakovaně a prosila jsem jí prostě tak pomoz mi prostě, dej mi sílu, abych vychovávala děti tak, jak bys to chtěla ty tvoje děti. No a stalo se to, že já nevím, jak to nazvat. Prostě já už teďka vím, jakoby, co to bylo, ale tenkrát jsem nevěděla, co se dělo, protože já jsem najednou začala jednat jako cizí člověk. A neznala jsem tu zemřelou ženu. No ale... Prostě to okolí mě pak začínalo sdělovat, tohle přesně dělala ona, tohle říkala ona, dokonce prostě tělo se prostě v nějaký chvíli stalo tak neovládatelným, že já jsem prostě třeba mlátila prostě zápěstíma do dlaždiček v koupelně, v takovým úplně jako zběsilým záchvatu, to tělo se nedalo ovládat, jo. No a tak tam probíhaly takové různé jako věci, tak rodina byla katolická, takže prostě jsem se dozvěděla, no ona prostě, ta žena tady pořád je, protože nebyla udělaná zádušní mše a nikdo neměl sílu, teda respektive manžel neměl sílu tam jít a zařizovat to, protože to bylo prostě všechno hrozně živý a jako čerstvý. Tak jsem tam šla já za tím farářem to domlouvat a když jsem tam šla, tak jsem si říkala, a nebudu mu nic říkat, prostě jdu jenom poprosit o tu zádušní mši. Jenže on, pan farář, byl takový jako dobrý psycholog, mimochodem skvělý člověk. A všechno to ze mě vytáh. Prostě 3 dobře položené otázky a už to tam bylo. A on mi řekl, tak, a vy jste případ pro exorcistu. A tenkrát byl jeden jediný asi v České republice, někde v Brně, mám tušení. No a už tam jako probíhal, už tak jako to bylo těsně před tím, že by ho skontaktoval a že mě jako by ten exorcista prostě ze mě vyžené toho ducha, kterým já jsem byla posedlá. Jenže naštěstí, já jsem prostě tady ta doba, ten proces, to byl proces prostě asi 3 lety, já jsem se dostala do šílených depresí, protože jsem neměla jsem sebe, neměla jsem vůbec jako sílu na to třeba něco číst nebo nějak se dostat vejš jako vybračně, nebo prostě nějak se z toho dostat. Prostě to nešlo, prostě úplně temná noc duše. Všechno bylo zavřený. No a já naštěstí teda jsem měla tak chytrýho doktora, že prostě v jeden moment mi řekl, už jsem vyčerpal všechny moje možnosti, musíte si najít někoho jiného terapeuta. A doporučil mě jednu svoji kamarádku, která se mnou tenkrát dělala to, což tady bylo absolutně neznámý v té době, prostě to bylo před 20 rokama, konstelace. Jenom tak já a nějaký zástupný předměty. A já jsem prostě během těchto terapií nahlídla do toho, co se to tam vlastně děje, z čeho já mám ten strach, co to tam probíhá. A tím jsem se vyléčila. Takže k exorcistovi nedošlo, ale říkala jsem si, teď si říkám, teda jako, škoda, to je zajímavý, jaký mám metoda, aby pracovali. Takže nešlo o žádný, takže nešlo o to, že tě napadnul nějaký jako ten duch prostě, jak se říká, jako že bys byla posedlá ďáblem, nic takového vlastně asi nešlo, nic takového nešlo, že když vlastně během přísezení najednou si... No, nešlo o to, ale zvenku to tak vypadalo. A je fakt, že já jsem, když jsem jako měla takový světý chvilky, když jsem
na sebe dokázala nahlídnout, a to v tom stavu, v těch depresích je hrozně těžký, protože člověk je v tom fakt zavrtaný a furt jde hlouž, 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 až se dostane na to dno a pak už mu nezbývá, než se odrazit. A nebo tam teda zůstat a nechat se léčit. No takže já, když jsem se dostala na to dno, tak jsem... Promiň, teď jsem zapomněla, co se ptal. Že nešlo o posednutí ďáblem. Jo, nešlo o posednutí ďáblem, ano. Takže já jsem pak pochopila v těch konstelacích, že to je obrovský strach. Že to, co já tam mám, je strach. Taková směsice toho, že to nezvládnu dobře, že nejsem dokonalá, že nedokážu těm třem dětem, který nejsou moje vlastní, dát úplně stejnou lásku jako sobě. Tím jsem si v sobě udělala obrovský rozpor vlastně. Tím se, to byl masochismus jako šílený, který jsem se vytvářela. No a tím vlastně, já si to vysvětluju teďka takhle, tímhle k tomu došlo. Hmm. Že já jsem si tam dala něco, nějaký úkol, který je absolutně nesplnitelný. Hmm. Takže tam byl tady ten prostě strach, který potom se vyreflektoval v to, že se začal chovat v podstatě tak, jak předchozí vlastně tak. Partnerka. Jo, je to hodně zajímavý, když ty vzorce neznáš, že je stejně opakuješ, to je fakt zajímavý. Že dá se to vysvětlit tím, že tam bylo nějaký jako fluidum nebo nějaká jako forma zřejmě, energie, jo, kterou si ty načichala a... Asi jo. Jo, tak jo, já jsem na to byla hodně vnímavá a jsem na to vnímavá a otevřely se mě různý věci prostě během toho života. Tak to bylo asi tím. A jak to teda jako dopadlo? Tak dobře, tehdy se teda zbavila toho, že už se nebyla teda posedlá tou předchozí partnerkou. A ty jsi tady rozvinula... Posedlost jsi... předchozí partnerkou. A vlastně rozjela tady několik věcí, protože... takže tohle máme vyřešeno. Ale ty jsi tam zmínila ten nějaký ten 2milionový dluh, který vlastně jste měli vlastně vinou toho, že jste nedokázali vlastně asi správně jako hospodařit nebo správně jako uchopit ty věci. Mm-hmm. A to se vlastně vyřešilo jak? Tohleto? No, to vzniklo tak, že jak se to předchod... Samozřejmě manžel chce zachránit život ženy, že jo, matky svých dětí, takže prostě se věnoval tomu, aby zachránil manželku a dal absolutně stranou nějaký splátky, hypotéky a takové věci a z toho to vyrostlo vlastně, jo. Že ta pozornost byla někde jinde. Takže on vlastně dával peníze na ty léky, aby mohl vylečit tu předchozí partnerku. No a tenkrát manželku. Určitě i různý úplatky, aby se s ní dobře zacházelo, prostě to byla jako náročná doba. Můžeš prozradit, co měla za nemoc? Měla rakovinu. No a v 630 letech na to zemřela. Ty jsi měla stejnou vlastně diagnózu. Já jsem, no, ono těžko říct, jako kde to u ní tenkrát začalo, jo. Ale jak jsem byla v tom prostředí a v těch procesech, tak já jsem si v ten moment, kdy mě doktor řekl, tohle je špatný, já jsem si byla naprosto jistá, že to je ono, že i tak, že u ní to začalo taky tak. Ale já nevím, to byla nějaká, jako to byl můj vnitřní pocit. Nemusí to být pravda. Takže tobě diagnostikovali vlastně úplně to stejné? Ne, bylo to tak, že prostě můj doktor, ke kterým jsem léta chodila a dobře jsme se spolu znali, mě prostě v jeden moment řekl, tohle je zlý. Kdyby tady byl někdo jiný, tak okamžitě ho posílám na operaci. Ale jelikož vás znám, já jsem říkala, ne, já prostě na operaci nechci. Nechci, aby prostě moje tělo někdo rozřezával a něco mi z něj vyndával. Protože vás znám, dostanete půl roku. Prostě 6 měsíců. A jestli se za těch 6 měsíců nic nestane, a to jsem chodila na kontroly samozřejmě pravidelně v té době, tak je to jasný. Tak prostě jako jdete pod nůž. A já jsem si v té době řekla... Já to prostě zvládnu. Nebo tenkrát jsem si ještě neříkala, že to zvládnu, ale tenkrát jsem si říkala, udělám všechno pro to, abych to zkusila. Takže jsem začala prostě číst různý knihy lidí, kteří se vyléčili. Brandon Bays, prostě Clemence Kubyho a různý jiný příběhy. A začala jsem se jakoby napouštět zvenku tím pozitivním. Já jsem měla samozřejmě strašný strach. To je asi... A nikomu jsem to neřekla. No, takže my jsme tenkrát už měli koupenou tuhle louku s maringotkou.
A já jsem se rozhodla, že prostě odejdu sem do klidu a tady na sobě začnu pracovat. Tady budu zjišťovat, proč se mi to stalo, kde byly ty chybné vzorce a budu hledat a budu je nějak narovnávat. Takže mě to dotlačilo vlastně ta nemoc. Teď říkám díky bohu, ale tenkrát já jsem měla strašný strach třeba být tady sama, protože jsem tady nikoho neznala, úplně cizí prostředí, prostě malá vesnice, samý chlapi tady kolem dokola. No, takže jsem se dostala sem. A tady prostě jsem seděla hodiny u rybníčka a prostě komunikovala jsem se svým tělem, se svou dělohou, se svým děložním čípkem, že tam ještě byly myomy v děloze, prostě, které pořád rostly, rostly, rostly. No a dostávala jsem zajímavé odpovědi, které se týkaly mých postojů k tomu, co se mně děje zvenku. A já jsem prostě zjistila, že když změním svůj postoj na to v uvozovkách ubližování, který mě třeba dělal můj manžel, na to psychické vydírání a na ty různé jako bolístky, které přicházely, tak se to prostě začne léčit, tak se to prostě léčí. Takže to byly prostě jako belíky, slz, kilometry procházek. No a taky spousta otázek, no, na který mě tady odpovídala ta příroda prostě. Tady lípa, tady hory místní, kytky, motýly, prostě různý věci, volavka v potoce. A ono to potom prostě, když se člověk začne ptát jakoby, a chce vědět tu pravdu z té hloubky, tak ty odpovědi prostě přijdou. Ty jsi zmínila vlastně, že už jsi tady byla sama. Že jsi tady vlastně se ocitla s Maringotkou a s Pejskem. A to znamená, že jsi jako první krok, který jsi udělala, bylo, že jsi s tím svým manželem jako rozešla. Mm-hmm. Jo, já jsem prostě pochopila jednu věc, že když se chci vyléčit, nebo já jsem věděla jednu věc. Když se chci vyléčit, musím se rozvést, že už tam nemůžu zůstat. Nemůžu zůstat v té rodině, nemůžu zůstat v těch vztazích, které tam jsou. Nemůžu zůstat v té práci. Tak jsem podala žádost o rozvod, no, což bylo hodně těžké, že rodina byla katolická. A tak jsem úplně cítila, jak mě tam všichni jako drží, jako že tam musím být, že to musím vydržet. Ještě v té rodině prostě byl takový příběh, že oni si na začátku, než měli děti, adoptovali jedno dítě prostě z nějakého ústavu nebo dětského domova. A pak to dítě, u toho dítě to se ukázalo, že mělo nějakou těžkou poruchu, že ho museli vrátit. Jo, a teď tohle vlastně, takže tam bylo jako obrovský rány, tam byly prostě tohle dítě, který museli vrátit, který to příbuzenstvo to těžce neslo, jakože to nezvládli, to samozřejmě leželo na té ženě, že jo. Že ona to nezvládla, takže já už teďka prostě vím, proč ona měla tou nemocí, to už. Když jsem to pochopila u sebe, tak jsem to pochopila i u ní. No a teď další rána, prostě smrt té ženy pro ty děti, že jo. Další rána, rozvod, jo. Takže tam byly obrovský tlaky. Já bych to neudělala, že? Ještě prostě u soudu, dopisy, prostě psychické vydírání. No a já jsem musela potom s pravdou ven u toho soudu, když jsem nechtěla prostě nic říkat, všechno jsem se nechávala pro sebe, prostě tam říct, že prostě je takhle zle s tím tělem, tělo je na tom zle, a že vím, že když tam zůstanou, že prostě dopadnu jako ta předchozí. Takže pak soudkyně vzala kladívko a ťukla do stolu a bylo po všem. No, ale já ještě chci říct jednu věc, která mě vedla k pochopení toho, že zvenku nám nikdo neubližuje. Já jsem jako neodešla z toho manželství s tím, že bych pořád byla v té roli oběti a jako myslela si, že prostě mě ubližovali ty děti a ten manžel. To vůbec ne. Já jsem prostě jednou takhle úplně sama seděla tam jako v jedné místnosti a pracovala jsem, dělala jsem nějaký bylinkový soli. A v absolutním tichu, nikde nikdo. A najednou při té práci se mě takhle jako rozestřel obraz. Prostě úplně, když se jako rozevře obloha, tam se objevil obraz, který já jsem viděla svým vnitřním zrakem, to se já poznala, i zároveň cítila prostě, ono to je všechno komplexní, že když to přijde.
A tam jsem byla já a můj manžel bývalej v nehmotných tělech, jako by nějaký energetický zhluky, nebo těžko říct. Těžko to popsat. A teď jsme se domlouvali tenhle život, ten náš společný život. A on mě říkal, a já ti v tom pěkně vymáchám čumák. A já teda, jako ta nehmotná bytost, jo, ale prostě v tom obraze jsem se úplně jako plácala do stén a říkala jsem, jo, to chci, to bude skvělý. A teď ten obraz jako začal pomalu mizet a teď jako ty zhluky energetický, nebo já to nedokážu popsat, jo, budem tomu tak říkat, začaly jako padat do té hmoty. A teď to začalo těžknout. A zároveň s tím, jak ten obraz mizel, tak já jsem se dostávala zase z té vize, nebo z toho prožitku zpátky k sobě. A teď jsem cítila, jak to těžkne. A jak tu srandu, kterou jsme si tam jako nahoře domluvili, jak to nebude vůbec žádná prdel. A teď, ještě než to zmizelo, tak jsem prostě pochopila. A tak to jsem teda v pěkným průseru. Co jsem si to jako domluvila, jo. No a pak jsem tam seděla úplně jak opařená, teď to zmizelo a teď jsem si říkala, co to bylo, co se to stalo. A když mi to začalo docházet, tak jsem, to bylo prostě bleskový, že jo, bleskový prozření prostě. Najednou si uvědomíš, aha, tak on ten manžel není takový hajzl, on mě tohle prostě, to, co mě dělal všechno. A ty ostatní, co mě jako ubližovali, když oni mě to dělat musí. Teď já, když jsem si to domluvila takhle s tím manželem, za vším jsem souhlasila, byla to velká legrace, tak já to vlastně po nich chci. To je ta naše domluvená hra. No a v ten moment potom všem odpustíš, protože to je prostě domluvená hra. My se sem prostě jako zmotníme, oblečeme si ty skafandry a odehrajeme si to, přesně ten scénář, který jsme si tam naplánovali. Se vším, se zvířatama, se všema lidma, který potkáš. Všechno je prostě domluvený. I běžný kontakt s lidma jen tak jako na ulici, očima. Všechno. I všechno, já nevím, prostě rozčílí se po létě, já nevím, prostě obsluha v kavárně. Všechno je domluvený. Jak ty se rozčílíš, jak ono bude reagovat. Všechno je to hotový. Všechno je to hotový. Jo. Všechno to domluvený, dopředu. Jo. Takže já jsem se odcházela s tím, i ten rozvod byl tak jako, že tam nebyla žádná nenávist. Já už jsem potom prostě tohle věděla, že to tak je. A tím pádem i jinak bereš tu nemoc potom. Protože víš, že i ta nemoc je v tom plánu, duše, nebo jak to říct. Ta je v plánu, takže ta přišla kvůli tomu, abych já se sklidnila, vyléčila se z toho vyhoření, z té práce, dostala se k sobě. Já jsem vůbec nebyla u sebe. Takže to byla cesta ke mně, ta nemoc. A pořád to pokračuje. Ne, že tou nemocí, jako, i když byly pak další náznaky, zase se prostě něco objevilo, jakože jsem musela na biopsii prsu a bylo to takový, jak mě ty doktoři tě vždycky vylekají. Že? Takže prostě bylo, tam něco vidíme, prostě něco tam vidíme a pak tam přijdeš na kontrolu a řekneš své jméno, oni už jo, už to tady máme nahoře, všechny ty papíry. Takže aha, oni to tady mají připravený, no tak to není jen tak. Jako. Jo, ale je to pořád proces. To jsou takový ty, pro mě jsou to takový ty mezníky, kdy prostě jdeš po nějaký té cestě, která je takhle nějak různě široká a ty se dostaneš takhle k jednomu okraji a ono, a už by si skoro jako udělal krok a už seš v trávě a ono ti to nám začne říkat, pozor, prostě tady už se jako, tady se šineš někam jako na stranu, musíš se zase vrátit zpátky. Takže pro mě jsou to důležité věci. Já už z toho nemám strach. Takže díky tomu se vlastně ten první, nebo ne díky, ale první krok, která si udělala, to, že se rozvedla se svým mužem, manželem teda, a ocitla se vlastně pak s Maringotkou a s pejskem tady. A tady začal proces toho léčení, kdy ses vlastně vyléčila. Já nemůžu říct, já nevím, jestli jsme jako vyléčení. Nevím, jestli jsme vyléčení. Já bych řekla skoro jako, že nejsme nikdy vyléčení. Že vyléčení jsme až, když zemřem. Protože kdyby jsme byli vyléčení, tak bychom to tady jako dělali. Kdyby jsme měli všechno uzdravený. To je konec.
Nebo ne, to je konec a zase zároveň nový začátek. Tak rozhodně jsem se teda pochopila jsem hodně věcí a dostala jsem se na tu cestu poznávání toho, kdo jsem. A to pořád tak nějak trvá. A jak jsi vlastně teda přišla k té maringotce? Maringotku jsme objevili v Lounech na pouti. A jeli jsme si na pouť pro tuhle maringotku, která byla úplně vybydlená. A tam zřejmě byly nějaký dluhy, takže jsme ji koupili tenkrát za 20 tisíc. A táhli jsme si z těch Loun přes Prahu sem na tuhle louku. Ne, nejdřív teda tam, kde se bydleli, tam jsme ji dali dohromady, upravili a pak jsme si ji dotáhli sem. No a říkali jsme si, no tak jak na důchod, prostě tady budeme nějak žít na té zahradě, na té louce, udělám si tady zahradu a tak se nějak nepočítalo s tím, že bude natrvalý bydlení, no tak jen tak jako zateplená, jen tak jako udělaná prostě, že se občas stane v zimě, že tam teče střechou, takže mám kýbl v postele. Jak jste se vlastně vypořádala s tím obrovským druhem? No já jsem se s tím vlastně nevypořádala, já jsem se od něj zase oddělila tím rozvodem. On ten dluh nebyl, no, jako nemůžu říct, že nebyl můj, že vzala jsem si toho manžela, takže prostě no, jako bylo to všechno naše. Ale ono, jako ono nakonec ani ty dluhy nám nepatří, ono nám prostě nepatří vůbec nic, nám nepatří ani to tělo, ani děti, ani ty dluhy nám nepatří, ani ty peníze, které uděláme, nejsou naše. To je prostě jenom pro tu hru. Ale to jsem tenkrát samozřejmě nevěděla, takže jsem v tom strašně jsem to žrala. Strašně mě to ubíjelo. Prostě já, která prostě měla takový pocit, že všechno musí jít v pořádku a všechno musí jít včas zaplacený a teď najednou se dostaneš tady do toho. Taky proces léčení. Když tam prostě třeba chodila paní vedoucí školní, nebyli prostě s pláčem pod balkon, že říct, že prostě nemáme zaplacený obědy pro děti a že druhý den jim nemůže dát v jídelně oběd. To byly prostě pro mě tak šílené věci. Nebo exekutoři, když prostě ti chodí doma po zahradě. No, šílené věci. Hele, jak se s tím člověk jako vypořádá? Prostě to musí přijmout, že to tak je. A v momentě, kdy to přijmeš, že prostě to tak je, prostě pro mě to je tak, jakože když toho vrabčáka chytíš do hrsti, tak teprve ho můžeš jakoby uvidět a pak můžeš dát svobodu, že prostě dokud to nepřijmeš a furt to takhle od sebe odstrkuješ, ne, to nechci vůbec ani vidět, nad tím nechci přemýšlet, tak to tam pořád čeká. A v momentě, když říkáš, no tak teda jo, tak pojďte sem, tak pak najednou začne kooperovat nějakým způsobem i to okolí, že mě pomohli rodiče, mě pomohli prostě různý anděle ve zdravotní pojišťovně a prostě najednou se s tím dalo něco dělat. Prostě najednou se objeví ty lidi, kteří ví jak na to, i když já mám pocit, že to úplně není korektní, nebo vždycky to nebylo úplně tak, jak fakt záleží na tom přístupu každého člověka, který na tom úřadě sedí. Protože jsou tam různé takové kličky, které se nechají udělat a pak se ten dluh nechá rozdělit a nechají se z toho nějaké věci odpustit a pak najednou je to menší, menší, menší. Pak najednou prostě přijde práce, úplně jako neuvěřitelně placená práce, která mě pomohla prostě dodělat, doplatit ten zbytek. Ale to samo. To já jsem prostě neudělala. Já jsem, jako kdyby člověk, jako když já jsem se jako tady sedla a říkala, jako říkala jsem si, no tak tak takhle to mám, nemám žádnou práci, tenhle dluh, no to já nikdy v životě nezaplatím, prostě to jsem se z toho mohla zbláznit. Zrovna tak, jako když jsem si tady sedla, podívala jsem se tady na tu stodolu. Říkala jsem si, no tak jak já jako tohle někdy jako opravím, no to prostě není možný. No tak tyhle myšlenky není vůbec jako dobrý se připouštět. Ne, prostě to tady jako v životě mám, tak si prostě řeknu, tak jo, tak z nějakého důvodu to sem přišlo. A řeknu, já si vždycky říkám, tak jo, ono to nějak půjde. Bylo by fajn,
Kdyby to šlo takhle, kdyby přišel nějaký řemeslník, kdyby přišly nějaký peníze, bylo by to fajn. Ale jestli to nemá být, tak je to taky fajn. No a v ten moment, ne v ten moment, prostě ono je to různě dlouhý ty procesy, jako člověk musí být trpělivý. Tak to začne pak jako přicházet a ono se to začne jako krok po kroku prostě jako řešit. Jako člověk nemůže dohlídnout někam jako kilometry daleko nebo roky daleko, někdy ani měsíc daleko. Jako vždycky vidíš jenom na ten krok, na ten jeden krok, který máš před sebou. A tam je třeba se koukat. To je ten balík, který teď máš, jakoby, to je ten balíček prostě těch věcí, který teď máš řešit. A to, co jde vyřešit jako tělem, prostě jako něco vyřídit, někam dojít, někam zavolat, tak jo, prostě dělat tyhle malé kroky. No a tím, jak člověk jako pohne tou hmotou, tak pak přijde jako zpátky ta pomoc. Takhle já si to představuju, takhle se mi to jako mnohokrát potvrdilo, tak to jako mám. Hmm. Takže teďka vlastně budeš takový vlastně naplněný život, když jsi tady vytvořila zahrádku, který pěstuješ. Jo, teď jako odříkaného chleba největší krajíc, to, co jsem v dětství odmítala, pracovat na poli a okopávat mrkev a jednotit cibuli, když kamarádi někam jako táhli kolem na zábavu, tak říká, tak tohle teda v životě dělat nechci. Tak teď najednou to je práce, která je pro mě jako milovaná, prostě dotýkat se té země. Dotýkat se těch rostlin, prostě sázet ty sazeničky, pěstovat si ze semínek, koukat se, jak to roste, jak to klíčí, to jsou takový zázraky. A pak kolem toho chodit prostě a cítit ty vůně a prožívat tu radost s tím, jak se to všechno mění. Ten rytmus roku. Jak v lese prostě najednou z těch holých stromů vyrazí tak nádherně svěže zelený lístky buku. To je prostě krása. No a tady ty věci, úplně takový ty obyčejné věci, jakože, já nevím, potkáš cvrčka, nebo ti sedne na ruku motýl, nebo prostě tady třeba včera lítal luňák, tak to je pro mě takový jako potvrzení. To jsou pro mě dary tady to všechno, to jsou prostě dary. A to je to bohatství. To je to největší bohatství. Takže já teď můžu říct, jako, že se nějak jako, že jsem spokojená. Jako někdy můžu říct, že jsem šťastná, ale to jsou takový ty okamžiky. Ale já si myslím, že to je všechno v té spokojenosti. Hmm. Když je člověk spokojený s tím, co má kolem sebe, co teď v tom životě má, tak nechce nic měnit. Takže je v teď. Nepotřebuje se koukat do budoucnosti, ani do minulosti ohlížet. Je spokojený teď. Tak prostě teď žiju, teď mám co na sebe, mám jídlo, mám vodu, mám oheň, mám teplo, mám střechu nad hlavou. Co potřebuješ víc? Ty jako tady opravdu žiješ jako v nádherný jako oblasti. My jsme projeli značnou část těch Sudet. Jeseníky a Jizerky a část Krušných hor, Šumavu a Český les. No, jsme tady. A tady to je takový jiný, tady mi to přijde takový jako veselý. Oproti třeba, když jsme byli v Lužických horách, bylo takový trošku smutnější. Ale zároveň jako i ty jsi sama vlastně říkala, že vlastně původní obyvatelé těch Sudet, že měli nějaký smysl a řád pro to pro tu přírodu. To znamená, že oni si postavili barák tam, kde sluníčko jako svítí po celý den. Sázeli si tak jako různě plodiny, že jo. Popěstovali plodiny. A ten zásah do té přírody nebyl zas tak extrémně velký, třeba jako dnes. Jak to vnímáš? Protože jsi v oblasti vlastně tady Sudet, tak... No, já tím, že jsem se tady léčila, procházela jsem tak hlubokýma procesama, tak jsem tady zapustila nějak kořeny, jo. A jak tady se mnou všechny ty bytosti živí, komunikujou, ta příroda,
Tak já si myslím, že takhle to prostě dřív měli. Že neměli televizi, prostě neměli ty impulzy zvenčí, nebylo toho tolik. Ty informace je neformovaly prostě. Formovaly ten život, který kolem nich probíhal, ta příroda prostě. Ten rytmus roku a ono tě to prostě, já to vidím na sobě, ono tě to naučí, jakmile se začneš dotýkat té země, ono tě to přivede, ono tě to úplně vede zpátky, ono, to je to učení. To se těžko vysvětluje, ale ono tě to vrátí k tomu nějakému prapůvodnímu vědění, který máme každý v sobě. Mm-hmm. Nějaký moudrosti, nebo já nemůžu říct, jako, že jsem moudrá, ale ta příroda je moudrá, jako. A tak to nějak jako načichneš. A jakmile začneš jako pracovat s respektem s tou zemí, já k ní pocituji jako obrovskou vděčnost. Ke všemu, na co se podívám, cítím jako velkou vděčnost, že bez toho bychom tu nebyli. Tak ono se to začne vracet v tom, že ti to obdarovává různýma, jako, že ti to dává různý odpovědi na otázky jednak. Léčí tě to. A víš, co máš dělat? Já prostě se ráno probudím, vyjdu před tu maringotku, podívám se na zahradu a zeptám se tak jako, tak co je bylo dneska potřeba? A vždycky na mě jako od někad něco zavolá, jakože jo, my potřebujeme tady jako vyplejt, jo, my potřebujeme prořezat, jo, tady už zarůstáme trávu, nebo něco takového. No a já prostě jdu a řídím se jenom tady těma impulzama, že ne, já už jsem se naučila dělat jenom ty věci, které chci. Protože jsem se mockrát přesvědčila, že když dělám věci, které musím, že se to nedaří, že to dělám pomalu, těžce, strašně se na tom unavím. A takhle si myslím, že to dělali ty sedláci a proto dokázali dělat tak obrovské, podávat tak obrovský výkony. Tak velkou dřinu, prostě všechno ručně, že, nebo s koňma. Že když dělali přesně to, co si ta příroda v ten moment žádá, tak ona jim vracela tu sílu. Já se vždycky říkám, jenom třeba něco těžkého má, já nevím, tahat tady nějaký kameny nebo něco někam přesouvat. A říkám si, tak tohle, jako já rukama nedokážu, to dokážu jenom s pomocí Boží. A najednou ono to jde, pro mě je ten Bůh prostě to kolem, ono ti to začne pomáhat. Já jsem se zeptal z toho důvodu, protože jsi se setkala, nebo jsi se setkala s původními vlastně, prapůvodními jako lidmi, kteří tady dříve jako to osidlovali, tuším roku 1620. A že jsem vlastně přišel ten něda a říkal právě vždycky, co ty Češi to zase vymysleli. A pak přišel a viděl to tady, že se říkala, a jo, tak konečně, jakože přišlo něco, co jako má, jako co je pokračování. Super. Pokračování. Takový minimalistický sice. Jo, přišli mě navštívit, no, právě ten rod celý mě jednoho dne přišel navštívit. Bylo to asi 30 lidí, byly to prostě děti, několik rodin vlastně. A přišli se podívat sem, kde hospodařili, dokud ještě ten děda jako je živ, a chtěli se podívat na to místo, na ty pole a na ten dům. A do toho domu se nedostali, ale po té zahradě tady chodili a ukazovali mi, kde býval ten rybník, který tam je zarostlej. No a ty právě říkali, že tady byli od roku 1620. To je prostě neuvěřitelné, co oni prostě dali té půdě a vůbec tomu tolik energie. Těch kamenů, co museli vysbírat, to tady prostě všechno v té půdě je. Tolik energie vložený. Ale oni proto měli cít. Oni sem byli povolaný, ty Němci, do toho pohraničí, že uměli hospodařit v horách. To původní obyvatelstvo, jakože my Češi jsme to neuměli. No a pak je odsunuli. A oni to všechno museli opustit ze velkých trýzní. Když člověk potom čte ty příběhy, jak museli prostě do poslední slepičky všechno tady nechat a jít. No a pak sem přišli jiný lidi, rumunský Slováci, ale to musím říct, že já jsem tady poznala teda fakt nádherný lidi.
tady jednu paní, které jsem říkala teta, ona už zemřela, ale oni měli takovou směsici pohanství a křesťanství v sobě. Ona se každý den modlila, byla to tak jako hluboká bytost. A ona mi třeba říkala, je úplněk, dej si nabít vodu za okno. A nebo říkala třeba, vždycky, když děláš oheň a blíží se bouřka, hoď tam pár lískových větviček a ten kouř z těch lísek odežene tu bouřku pryč. Nebo mi říkala, vždycky, když děláš oheň, modli se za šejby, musíš spálit všechno zlo. Jo, tak to nejde říct, jako, že by někdo hospodařil líp a někdo hůř. Jo. To je prostě člověk od člověka. Jako, jsou tady samozřejmě lidi, kteří mají vztah k té přírodě a přišli sem s tím, měli to taky. No mně to právě přijde tak, že nemůžem to asi celý jako soudit, jo? No, ani ne, to nechci jakýmkoliv způsobem soudit. Ale jenom to, co jsme měli možnost vidět, tak v některých případech třeba, nevím, to bylo v těch Jizerkách nebo v Lužických horách, kde byla ta chata na chatě, a už to byly ty prefabrikáty, který, jo, že to bylo velmi jako turistický vlastně, a, nebo že tam je tam ten, takový ten, jak se tomu říká, ta snaha, o to jako dělat turistické a naopak se tím vlastně a hezké a zároveň se tím vlastně vytrácí to kouzlo toho místa. Jo. A třeba tady, když jsme, tak mi to tady přijde naprosto jako v přirozeném tady té části, tak v přirozeném jako řádu, taková jako obrovská džungle. Něco jako ten český les, jako tam, kde jsme byli také, ale přece jenom už tam hnedka vidíš, jako, že už jako hodně civilizace a už tam vidíš nightclub a spoustu věcí, takže ti to kazí jako takový ten den, ale tady mi to přijde naprosto jako čistý. Jo, tady je divočina pořád. No. Já když jsem přišla před těma 10 rokama, tak jsem tady chodila po lesích a nepotkala jsem týden 14 dní člověka. Já jsem tady prostě nepotkala člověka. Absolutní samota. Tady nebyli turisti, teď už je to jiný. A je to tím asi, že je tady málo. Možná tady lítá jako v ovzduší málo těch myšlenkových, těch informací. že prostě to tady ty lidi jako málo formuje. A je to tady takový přirozený. A pořád ještě ta příroda má takovou sílu, že to dokáže převálcovat. A že si tady nechá jenom toho, kdo tady chce být. Já to vidím třeba na hostech, který přijíždí. Prostě to jsou taky lidi, který tady mají být. Sem by nejel nikdo, kdo nemá rád zimu, kdo nemá rád pavouky, kdo všechno musí být absolutně dokonalý, to nejde. Vrátila by ses někdy do města? Ne, mě to ničí. Já třeba, když jedu za dcerou do Prahy, tak já musím říct, že jsem tam den a jsem úplně vyčerpaná. Snažím se tam s tím nějak pracovat, takže tam hledám nějaký záchytný body, které pro mě jsou v zelení prostě. Že se tam jako toroucí stébla chytám prostě všech stromů a všeho živého, co tam vidím, ale já úplně cítím, jak mě to tam lisuje. Mě to tam prostě ničí. A co konkrétně třeba? Já právě myslím, že to je ta přemíra těch vzruchů, který přichází zvenku. Že to je přemíra těch informací, že to je ty plakáty, ten hluk. Billboardy. Reklamy. Pozornost. Tě to neustále strhává sem a nejseš u sebe. Nebo jako ten, kdo to dokáže ve městě, tak to je pro mě jako velký hrdina. Já absolutně ne. Takže já pak jedu sem a musím se regenerovat. Ne já, ono mě to tady samo regeneruje. Ale podle mě to je to, jak moc jsi u sebe. Když jsi u sebe, dokážeš jít ve městě. Ale já to ještě nedokážu tam být. Mě to tam okamžitě jako z toho vyhodí. Tady je pohodička, že jo? Tady nejsou lidi, tady je divočina, tady je to v podstatě jako hodně jednoduchý žít a být u sebe. Ty jsi tady vlastně pomalu vybudovala takový jako prostě takovou oázu prostě té džungle.
Z jakého důvodu? Protože jsem vlastně v tom letním období jezdí hodně, jezdí sem vlastně lidé, kteří sem zřejmě mají přijet, mm-hmm. Tak si říkala, že to sem přitáhne. Z jakého důvodu? Víš, já jsem tady pořád pracovala na té zahradě, protože já už jsem tady zůstala prostě potom, že jo. Mm-hmm. Jsem tam jako vyjížděla někam za prací, ale já jsem se pořád říkala, proč já to tady dělám, proč tady pěstuju ty stromy, proč tady sázím ty kytky, proč tady dělám ty květinové záhony, proč pěstuju ty byliny, pro koho to tady dělám? Pořád jsem si pokládala tuhle otázku. A pak nějak přišla jednoho dne moje dcera a říkala mi, ne, vlastně, to bylo takhle. Pak si kamarádka, která bydlí kousek tady ode mě ve městě, říkala, já si k tobě dám maringotku a budu tam jezdit na víkendy, jako si odpočinout. Takže přitáhli žlutou maringotku a byli tady opravdu jen párkrát. Ukázalo se, že holčička, jako dcera, se tady bojí, že tady prostě nechce být, že to pro ní není příjemný. No a ta kamarádka vlastně na to asi neměla potom čas. Takže já jsem od nich tu maringotku odkoupila a zůstala tady maringotka. A pak jednoho dne přišla moje dcera a říká mi, hele, zkus tu maringotku prostě hodit na Airbnb, prostě nafotíme to. A uvidíš, co udělá. A já jsem byla už v takovém momentě. Já jsem vlastně vůbec jako nepotřebovala lidi. Jak jsem byla prostě vyhořela, vyčerpaná prostě z toho zahradnictví a z toho pořád, z toho kontaktu a ty trhy a prostě pořád lidi. Tak jsem prostě roky tady byla několik let bez lidí. I bez elektriky, bez vody prostě. Chodila ses vlastně koupat do potoka. Do potoka. Dva roky. Viděla jsem Petru Lajko. To jsem zjistila, že to nejde, to tak strašně čouní. Jak to dělali dřív, jako asi kvůli tomu měli vysoký stropy, nebo já nevím. No tak takže jsem to dala Airbnb, tady tu maringotku a říkala jsem si, no tak to jenom blázen by prostě mohl jako do tohohle přijet, jo, tady kadí budka, tady, kde my teďka sedíme, to musím ukázat. Tady byl na podlaze, tady nebyla podlaha, tady byl nasypaný štěrk, nebyla tady vůbec tato stěna, tady byl jenom sloup. Byl tady jeden psací stůl, na tom byl plynový vařič a lavor s vodou na mytí nádobí. Tady nebylo nic. A do tohohle začali jezdit hosti. Já mám pocit, že to tenkrát bylo tak, že jsme to tam dali. Vytvořila jsem si tam ty stránky a za 10 dní se ozval první host. Já jsem byla naprosto v šoku, protože já jsem to nevěřila, že by do toho chtěl někdo jet, že jo. Přijela, myslím, tenkrát nějaká rodina z Rakouska se synem, který hrozně si hrál v té době na Indiány a byl šťastný, že to tady je takhle divoký. Takže to byly moji první hosti, který mě, naštěstí, že měl takový dítě nadšený, který tady prostě běhalo bosý v trávě. A já jsem si říkala, aha, tak existují takový lidi, kteří by to chtěli. A tak to začalo. Tak to začalo a já jsem prostě pak už začala vycházet z té samoty a tak jako toužit po těch lidech. Už jsem toho jako měla dost. Už jsem zase chtěla být trošku v té společnosti, takže na mě začaly přijíždět lidi. Úplně úžasné bytosti jsem začaly přijíždět. Začaly mi vyprávět ty svoje příběhy a kolikrát jsme seděli do 3 do rána prostě na prahu před maringotkou, vyprávěli si příběhy. No prostě úžasný. Takže zároveň já to vnímám, že to máme jako velmi podobně, že máme taky maringotku a taky tam za námi jezdí lidé, sice teda ještě nejsme tak pokročili, jsme to dávali na asi ani nedáme, ale že taky za námi přijíždí vlastně lidé, kteří prostě konec konců vlastně, ty jsi nám taky napsala, že někde by se ale přijeli za tebou. Takže že se to má jako potkávat, že se to přitahuje ty správný, nebo ne ty správný, to je se taky divný říkat správný, nebo špatný, nebo jiný, jakýkoliv, ale zrovna v tu chvíli lidi, kteří prostě si to přitáhnout má, tak si to přitáhne. No a když se tě zeptám, jako co pro tebe teda znamená život? Pro mě život. Pro mě to je... Život to je jako jaká obrovská řeka. To je takový proud. A já si představuju, že stojím v tom proudu. Všude kolem dokola prostě mě to jede.
pod zemí, nad zemí, prostě všude. Ve vzduchu všude je ten život. A já proto, abych mohla ten život žít, abych se mohla v tom cítit dobře, tak musím být součástí toho proudu. Pro mě je to jako nějakým způsobem plynutí. Když by byla nějaká věc, nebo jestli se ti vybaví jedna z věcí, kterou třeba by si třeba mohla říct takhle do éteru, komukoliv, kdo na to kouká, nějakou pozitivní věc. Pozitivní zprávu. Pozitivní zprávu, která ti jako vyvane takhle jako... No, pozitivní zpráva... Já bych řekla, že nemůžeme nikdy nic zkazit. Ani se nemůžeme špatně rozhodnout. Že všechno, co my si myslíme, my totiž všichni jako víme, nebo už jako hodně lidí ví, že prostě není dobrý posuzovat to, co se děje lidi kolem a tak. Ale my nesmíme posuzovat ani sami sebe. Nebo nesmíme. Neměli bychom. Takže pro mě pozitivní zpráva, nebo můžu říct tři. První pozitivní zpráva pro mě je, že všechno je hotový. Že ten scénář, jak jsem vyprávěla ten příběh, prostě my si to naplánujeme kvůli tomu, aby jsme si prožili, aby jsme se naučili něco, že jo? My jsme tady jako ve škole a jsme na různých stupních, prostě první třída a že já nevím, devátá třída. A ta první třída si třeba ještě musí zažívat nějaké jako krutosti. Takhle já si vysvětluji i to, že prostě na některých místech musí být války, protože prostě tam jsou ty duše, které ještě potřebují tohle prožít. Aby my jsme to taky museli prožít. My to máme taky za sebou. Nebo třeba před sebou. A, no a takhle prostě postupujeme. A my tím máme jenom procházet. My to nemáme takhle držet, jakože tohle já nechci. Ne, my prostě máme jenom tím tělem přes ty situace projít. A neblokovat ty procesy. Že jakmile se tam začneme dávat ty odpory, tak se tam takhle zasekáme na těch místech a jsme tam mnohem delší dobu, než kdyby jsme si řekli, tak jo, tak pojď teda. Takže teď jsem se v tom trošku zamotala, takže všechno už je hotový, ten scénář. Druhá věc je nevytvářet si ty bloky, ty blokády na tom, v tom proudu plynutí. Prostě projít. I to, umět tím procházet. Jo, přesně tak. I to, co se nám nelíbí, prostě tím projít. To je druhá věc. No a třetí věc, že všechno je to... všechno je to láska, prostě. Prostě prožívat to s lehkostí, nebrat ty věci vážně, nebrat sebe vážně, nebrat prostě ten život nějak vždycky. Jak vnímáš vztah jako ego, nebo mysl a srdce? Protože teďka tady máme takový to jako... hodně se stává, hodně lidí jako říká to 5D nebo 4D, nebo jenom jako žití s tím srdcem. A vlastně jakože úplně tím... No zkrátka, jaký na to máš názor, jestli jako mysl a srdce... Jo, protože třeba dám příklad. Já když jsem teda třeba byl někde v Amazonii a tak, tak tam se mi zobrazily nějaký spirituální zážitky. A vlastně třeba tam jsem to měl jasně daný, že jako srdce a mysl, jako to ego, tak vlastně mělo být jako vyrovnané, že to nejde jako jedno a druhý, že by to takhle mělo. Jak to máš jako ty? Jak to vnímáš, to ego a to srdíčko, nebo mysl? A... No víš, já si myslím, že dokud jsme tady na zemi a žijeme tu hmotu, v té hmotě, že potřebujeme mít ego, potřebuješ mít mysl, potřebuješ tady vyhodnocovat prostě věci, to je nástroj. To je náš nástroj, který tady potřebujeme k životu. Ale ten nástroj by nás neměl ovládat. No taky nemůžu říct, jako, že něco je víc a něco míň, jak ti říká, že to je vyrovnaný. Ale vlastně by to mělo být tak, že já cítím srdcem, to znamená, že jsem v přítomném okamžiku, jinak to ani nejde cítit srdcem, že jsem teď spokojená se vším, co je. A pak používám to ego nebo tu mysl, jako nástroj. Mysl používám jako nástroj a ego je pro mě tak jako, že třeba ego jako ne, podle mě ego nezmizí, ego je tam pořád. Ego má nahraný ty programy a ten scénář
A teď, jak procházíš tím životem, tak už prostě na některé programy dokážeš jakoby nahlídnout zvenku a říct si třeba, aha, tak tohle, no tohle jsem jako kdysi dělala, prostě třeba byla jsem v roli oběti, to už teďka jako nemusím mít. Ale jsou situace, které ti přijdou do života a teďka najednou zacítíš jako, že zase se dostáváš do té role oběti, jako by zase tam bylo to ego a zase ten starý program, jo. Ale já to mám třeba teďka tak, že už se tím nenechám pohltit a nenechám to rozjet. Já to jakoby uvidím, ono to tam takhle jako cvrnkne a já si řeknu, aha, dobrý, tady jsem prostě na moment se dostala úplně jako na hranici tady toho stavu. Jo, jo, a je to pryč, jako jede to dál. Už se tím nezabývám. Pro mě jsou, jako tyhle věci tady musí být, jinak už jsme tady nemohli žít, jako musí tady být i to ego, i ta mysl. Ale skrze srdce prostě, jako na to přistupovat, k tomu přistupovat. Tak jo, tak moc krát děkujeme za to, že vůbec jako takhle si byla sdílá. A no, je něco, na co byste se chtěli zeptat? Přišlo vtipně, jak jsi chtěla koukat. Na vás! Mě si právě si říkal, že jsme byli jako moc veselý. Jo, to tam klidně můžeme dát. Jak jsi na nás vůbec přišla, protože to byl taky nějaký proces, že? Protože my jsme sem přijeli k tobě na návštěvu. Zavolali jsme ti vlastně ten den, kdy jsme sem přijeli, protože my víme o tom e-mailu, který se nám psala, pak se nám ještě napsala, jestli se ozveme, protože se nám posadala telefonní číslo a protože těch e-mailů nám chodí neskutečné množství, tak nemáme ještě nástroj, jak to přesně jako filtrovat a dohledávat, protože byla i naše taková administrativní chyba, že jsme zapomněli říct, že když nám někdo napíše, tak i tam do toho třeba předmětu napíše odkud je, aby jsme jako si to dokázali jako to spárovat. Je to naše jako jo, to je zkušenost prostě jako do budoucna. Takže ale mě zaujalo to, že ty si řekla vlastně, že vlastně serióznost neznamená, že to je pravda, nebo že obráceně, že pravda rovná se serióznost. Můžeš toto, jak jsi vůbec k nám, jako na nás vůbec přišla, protože mi to přijde velmi vtipné, nebo nám to přijde velmi vtipné. A s tím se právě pojí i to, co jsem se teďka přeřekl, to je ta pravda a serióznost. Tak jestli jenom toto poslední a pak už, jo, pak tak už tě necháme vydechnout. Jo, já jsem vás samozřejmě jako nabízel, jako YouTube mi vás samozřejmě nabízel, že jo? Já jsem vás tam vždycky tak jako zahlídla. Občas jsem se vás tak jako pustila a teďka ty úvody, jako šílený, že jo? Prostě tam jsou nějaký dva blázni, který se prostě tady 5 minut řechtají a nic neřeknou. Já jsem říkala, no tak tohle teda nemusím. Ale my tam říkáme jako věci. Jo, dobře. Já jsem si říkala, ne, tohle teda nemusím, jako to není pro mě prostě nějaký takový, jako prostě mladý blázni tady, jako vysmátý. A hledala jsem takový ty videa, které jsou od začátku do konce nabitý informacema prostě, který já zrovna jako potřebuju cíleně, věcně, prakticky, přehledně, hezky rozsortírovaný, žádná omáčka, prostě pěkně rovnou k věci, jo, tak takže samozřejmě to vaše mě přišlo úplně ulítlý. No ale pak se to nějak jako přetočilo, to taky nebylo hned, to byl taky proces, to trvalo třeba, já nevím, měsíce. Pak se měsíce z nás přeskakovala. Jo, jsou tady prostě mým o nich, ale ty, já nemusím tady, ty nejsou pro mě. Už přiletěl, už se zase. Víš, a já jsem si prostě na tomhle uvědomila, jako v jeden moment, kdy jsem teda poslouchala taky nějakého vážného, jako seriózního pána, že já tam mám takový program, jakože to, co je pravdivý, musí být seriózní. A já jsem říkala, aha, tak já si je teď pustím. No a od prvního okamžiku jsem se začala řechtat s váma, protože jsem si říkala, ježiš, to je ono. Teď oni tam mají tu lehkost, oni si prostě všeho dělají tu prču, oni ten život vůbec neberou vážně, teď to je ono. Takže já vám za tuto lekci děkuji. A my děkujeme za to pochopení i to, proč prostě si s tím děláme občas tím srandu. No.
Mně se strašně na tom líbí to, že jsi prostě stát nemohla ani vidět a teď jsme u tebe doma. To je hrozná. Jo, vidíš, a jak ty procesy jdou rychle. To netrvá roky, to je fakt, jako, to jde strašně rychle. A teďka se tady s náma směješ. Jo, to je krásný. Tak jo, ještě jednou moc krát děkujeme. A mě napadlo právě jako, ještě jako třeba ty lidi, kterými jsme jako různě jako potkali a jsou jako srdeční, nebo mají to tak nějak podobně, že bychom mohli třeba s tebou propojit, že by ty lidi bychom mohli vůbec jako takhle propojit. Myslíš, že jako jako tomu dáš souhlas, jako že třeba můžeme poslat nějaký kontakt jako třeba nevím Ivo Novosadovi nebo to je náš geolog takový, a nebo jo? Kateřině, Kateřinský mlýn a tak dále. Jako že jste jako podobný je vlastně jako podobně velmi podobně zaměřený. A já se domnívám teda. Cítím teda, že si máte leco se jako předat a obohatit se vlastně jako v té konec konců vlastně v vozovkách kousek od sebe. No. Mm-hmm. Jo, to bych byla moc ráda. Že bychom vás takhle propojili. Mm-hmm. Jo. Pepa Johánek z Domažlic, jo, od Českého lesa a tak dále, že jako jste všichni tady jako, tady v tom regionu, teda co jsme, Mila Bicková, to samý. Jo, že mi to přijde krásný. Jo, já cítím, jako, že se teď schází nějaká taková jakoby širší rodina těchto stejně naladěných lidí. To je krásný, jo, to já jsem pro. No tak jo, tak to jsme rádi. Mm. Tak ještě jednou děkujeme, zamáháme. Ahoj! Ahoj, já taky děkuju. A jo, tak jo. Tak děkujeme ještě jednou.